První řadě jsem máma, mimo to, že jsem žena. Mám 4 syny, jelikož děti jsou velký dar, tak mě navedli na cestu tvorby vlastního života, na cestu jim hodně rozumět, hodně dobře je vnímat a naplňovat jak život svůj, tak i život svých dětí. Pro mě je rodina, dá se říct, celý můj život, celý můj vesmír. A je to takový něco jako bezpečný přístav, odkud člověk může vyplout do různých rozbouřených vod. Ví, že se vrátí, ví, že se vrátit může a ví, že je to vždycky v pořádku. A čerpám z ní sílu a vůbec ji nepovažuji za samozřejmost. Většina lidí to má buď rodinu, nebo úspěch. Já cítím, že pro mě je to prostě obojí. Jedno bez druhého není. Tak vlastně mě moje dvě mladší děti dostaly k tvoření příběhů. No a dneska je z toho knížka Sluneční příběhy, jak si vlastně tvořit život, jak si plnit přání, mimo jiné principy. Vlastně mě požádali, abych k té knížce vytvořila nějaký program pro děti. No a tak vznikly semináře Cesty za sluncem. V knížce Sluneční příběhy jsem vlastně 24 příběhama popsala 24 principů života, se kterými se malé děti v předškolním věku setkávají a potřebují vyrovnat. A zjišťují, že hodně rodičů má problém, jak pomoct svým dětem. Ty různé věci vysvětlit, podat, říct, jak vlastně si k sobě otevřít cestu skrze to vzájemné porozumění. A moc mě těší, když s tou knížkou, s těma příběhama i s těma seminářema tu cestu můžu pomáhat otvírat a ty rodiny dělat krásnější. Protože rodina je základ všeho. Seminář má 24 setkání, dílů. Co příběh ke knížce, to vlastně jeden seminář. Úvodem je vlastně, proč si neposlechnout pohádku, proč si neposlechnout příběh. Proč se nevrátit do dětství, neužít si to. Je to o uvolnění, o povídání si, o automatické kresbě, nebo vzadu jsou mandaly v knížce, 5 mandal, které jsem sama kreslila a sama nabíjela, než šly do knížky. A pak je to o tom povídat si, hravě si zameditovat. Miluju, když se přidají starší sourozenci dětí na semináři 12-13 letý, kdy si člověk myslí, jo, puberťák. Jsou krásně vnímavý, úžasný bytosti. Mým přáním je mít na seminářích rodiny, které to chtějí mít v rámci své vlastní rodiny. Krásnější, hezčí, lepší, láskyplnější. Umět sdílet, umět se vnímat, umět si rozumět a umět si to naplno užívat. A přitom jim to úplně jednoduše nejde. Tak, jak si přeju. Spousta energie, spousta lásky, úplné štěstí a pocit, to je to ono. Proto tady jsem.